vás u nového videa. Dneska se podíváme, jak si ten peleťák, ten pitboss, co mám, poradí s kuřecím masem. Takže jdem chystat. Aby to maso mělo nějakou chuť, tak si ho musíme namarinovat, to znamená nějaká jednoduchá marináda, pár surovin. A potom to dáme do lednice, 3-4 hodinky, vyndáme a připravíme to do toho grilu. Jak to budeme do toho grilu dávat, to uvidíte v tom videu, protože se to těžko popisuje. Každopádně teď si jdeme to maso připravit, nějak ho pokrájet trošku, ať to má nějaký rozumný tvar a udělat tu marinádu. Mám tady nachystaný zhruba nějakých 5-6 kousků kuřecích prsou, jdem si to okrájet a rozříznout na půl, ať je to trošku menší. Úplně v pohodě můžeme odříznout tuhle tu část, která tam je. Na 2 až na 3 části ho můžete takhle rozdělit. Samozřejmě záleží, jak to prso je velký. Tady je to až zbytečně, takže můžeme třeba jenom tuhle část, můžete i menší kousky, není to problém. Takže máme z toho takovýhle kousky, teď si tady dočistíme tenhle kus. Malinečko to naklepem, můžete paličkou, nebo já to dělám takhle rukama, mám v tom pak lepší cit. Ale zase nepotřebujeme to úplně rozbombardovat, jenom opravdu malinko. Přesuneme si to do misky a pak tam uděláme tu marinádu. Takže takhle vypadá to maso připravený, máme ho naplátkovaný, takže teď si půjdeme udělat tu marinádu a budeme to namarinovat. Tady máme ty věci, které budeme potřebovat, mám tu med, mám tu koření, meat collab, sweet bones, bacon, mám tu cibuli, kterou si samozřejmě musíme nachystat a bude jich potřeba trošku víc. Pak tu mám barbecue omáčku, konkrétně tady to je apple barbecue sauce od Pacher Barbecue, pak tu mám ústřicovou omáčku, sojovku, a samozřejmě maso, který budeme marinovat. Takže jdeme si nachystat cibuli a jdeme to tam připravit. Cibule máme připravený, teď se akorát rozkrojíme, respektive nakrájíme na takovýhle kolečka a ty pak proložíme do toho masa. A teď už se pustíme do té marinády. Začneme tou ústřicovou omáčkou. U té marinády to zas tak úplně nevážím, neměřím. Všechno v tomhle případě jdu podle oka. Takže zhruba bych řekl, že to jsou tak 2-3 polívkové lžíce. Úplně stejné množství dáme i sojovky. Máme toho zhruba 1,5 kg, takže nemůžeme zase tak extra šetřit, aby to tam bylo cítit. Pak dáme tu barbecue omáčku. Čtyři polévkové lžíce. Teďka dáme med, který nám samozřejmě z toho nejde. Poslední, co nám chybí, je koření sweet bones bacon. Tam
to takhle zasypem. Máme hotový. Tak a teď nás čeká nejdůležitější věc, a to je pořádně to zamíchat. Ještě tu máme tu cibuli. Dáme si do větší misky. Tam je to jednoduchý. Zakápneme malinko olejem. A zasypeme trošku kořením. Takže takhle máme, to můžeme akorát překrýt, do lednice nemusí a za 3 hodinky se uvidíme. Nastavíme 120 stupňů a necháme nahřát. Máme tady všechno potřebné, máme tady maso, máme tady slaninu, barbecue omáčku, normálně bych použil pikantnější, ale budou to jíst i děti a tady máme tu cibuli. Takže tady si to maso teďka takhle navrstvíme na sebe, uděláme z toho takovou věž a dáme to do grilu a budeme to okrajovat jako gyros. Takže jdeme chystat. Začneme masem, dám to takhle na stranu, kdyby nám to nevyšlo na vejšku, tak můžeme udělat druhou pyramidu. Na to takhle hodíme cibulku. Slaninu. Takhle to malinko zakápneme a jedeme další vrstvu. Takže zase maso. Můžeme to dát takhle klidně trošku vedle sebe. A pořád se to takhle vrství. Pak až se to bude okrajovat, tak se zároveň s tím okrojí i ta slanina, i ta cibule. A chuťově je to pak úplně jinde než jenom to maso. Takže takhle vypadá poslední vrstva. Teď to takhle ještě celý pěkně zakapem tou barbecue, ať se nám to tam zapeče. Takhle to vypadá. Máme to navrstvený. Teď tam dáme nějakou špejli určitě, ať se nám to nerozjede v tom teple. Ideálně třeba takhle klidně 4 tam můžou být. Tam to prostě parádně drží. A takhle to dáme do těch 150 stupňů dělat zhruba hodinku a půl. A pak se na to podíváme. Úplně přesně, aby jsme to zavřeli. Takže zaklapneme a máme připraveno na hodinku a půl v teple. Zhruba po hodince máme v mase 25 stupňů ve středu, takže ty kraje budou za chvilinku hotový, takže si to budeme pomazat a necháme to ještě půl hodinky dělat. Máme to potřený, tvar nám to drží relativně v pohodě. Poslední, co uděláme, navýšíme teplotu. Teplotu jsme foukli na 175 a necháme to teďka další půl hodinu dělat. Pak to řízneme. 2 hodiny v grilu. Už nám ta slanina pěkně chytá barvu. Půjdeme si to malinko okrájet a půjdeme si z toho udělat takovou lehkou tortilku.
tady máme suroviny na tu tortilu, samozřejmě tortilky, dneska použijeme malý, máme tady žervena na mazání, papriku, tady máme sýr, cibuli, barbecue omáčku a maso, takže jdeme si to zkompletovat. Uděláme si tu klasickou, tu trojúhelníkovou, takže nakrojíme takhle do půlky a jedem pecky. Takže první takhle trojúhelník namažem, zbytek takhle lehce zakápneme barbecuečkem. Takhle to můžeme lehonce rozetřít. Takhle tady dáme maso. Papriku. Na tohle honce cibuli. Samozřejmě můžete tam dát pórek nebo cokoliv jiného máte rádi. A nakonec přijde na řadu sýr, který tady takhle dáme. A další takhle trošku dáme, ať se nám to zapeče. A teď, jak to všichni známe, tak to prostě takhle jenom přehneme a máme to hotový. Tady jsme si dali trošku víc ty omáčky. Takže takhle připraveno, teď se to dá na chvilku zapíct, aby se nám ten sejra roztek a celý se to spojilo. Budeme si to otočit, tu tortilu, ať se nám to ze spoda nespálí. Tortily máme vyndaný, je to tam pěkně zapečený. Myslím, že to dopadlo na jedničku. Každopádně ještě to jdem fiknout, ať vidíme uvnitř, jak to vypadá. Takže všechno, jak tam má být, sejra, paprika, maso, takže za mě paráda. Kuřecí máme hotový, my jsme si ho dali do tortily, ale můžete si ho dát s hranolkama, s nějakou bagetkou nebo úplně solo. Výhoda tohle receptu je tím, jak tam je slanina, jsou tam i další věci jako cibule, barbecue, omáčka, tak to maso není suchý, má chuť až tamnatý, takže určitě se to dá jíst na víc způsobů. Každopádně děkuju za pozornost, že jste to dokoukali až sem, koukejte na další videa, pište do komentářů, dávejte palečky a zvonečky a mějte se, grilluzdar!